Česte. Budeme hrát Let's Play, bude to jakože je to první řada, bude to na více dílů a jdeme se pustit do toho. Já už mám nějaké věci. Tak, My máme loďky, jsme tu doplavali. jsme museli. Jinak A nějakých... do popisku dám od Kaje channel a od Ale Kaje channel. kdyby něco, já teď ještě moc nenatáčím. On ještě nenatočil video, protože neumí s Movie Makerem. On ho má nějaký blbý. Je to anglicky. No, já mám Sony Vegas, já nemám Movie Maker. A to je jedno. No, tak jdeme se pustit do hraní. Už mám nějaký... Máš crafting? Jo, mám. Tak ho polož. Tak počkej, musíme se... No, tak to třeba... Ale ať ti nefuní to nás do toho mikraky. Jo, pardon. No tu máš. Jdu na nějaké maso. Tu má ještě kráva. Tak. Co ty děláš? Vybavení jsou. Já ti hodím třeba. Je skoro žádná. No. Mám. Já si udělám krumpáč. Byla ty kakaové boby a tu pšenici jsem našel v čestce. A kde? No, jak se tam díval, se Možná, že mě blbě uslyšíte a budu mít nový mikrák. Já jdu špatně slyšet, tak budu mluvit víc nahlas. Aleluja. Já beru crafting. Jo, dobré, já už těžím nějaký Vem dost. Já? Já zatím... Hlínu můžeš vytěžit, to se tež hodí. A nemáš nějakou kůži? Kůži nemám, já mám jenom pírka. To mám taky. To mám hodně. Já si nastavím mikrofon, no tak. Nefuním? Ne, už ne. Dobré. No, ty jsi fakt super, to jsem rád. Mě zazděl. Pojď. Super, takže mám 23 koblů. Udělej pec. Ale tak musíme si rozmyslet, kde tu budem bydlet. No, trochu dál. Najít ještě lepší místo. Zabiju tu krávu. Sakra. Ale to jsou nějaký čestky. Jo. Stejně není To je jedno. Jdeme. Jo. Kam půjdem? Já nevím. Třeba tam k té vodě, vidíš tu vodu? Jo. Jdem. Tam budem. Potřebuju 2. Mimochodem, kdyby to, tak mám nové intro, můžete shlédnout. A jestli u mě nemáte odběr, tak mi dejte odběr, když tak like a komentík. Dívej, co to tady je. No, to někdo postavil. Tu je asi vchod. Jo, tu je vchod. Já beru uhlí. Ale ty křemeny se hodí, jestli tuto. Hej, tu není reskat, berem, čorujem. Ne, nech to. Tak, Nech to. tak tu budeme mít barák. Ne, to ne. To si uděláme lepší. No, to je docela dobrý. No jakože, Ty křemeny jako vemem s sebou, jo? však právě, že je těží. Hej, ale udělej tu pec, já tam chci dát maso. A nebudeme tu bydlet? Ne, děláme dřevěny. Ty vypadá nějak divně. Jak nějaký... To je husté. Dívej, že bychom to tu prostě spojili. Nebudem? Když už to máme rozestavěné. Děláme to vedle toho. To vypadá jak nějaké, jako kdyby letadlo. Jako zničené. Bo nějak tak prostě. Hej, polož... Budeme vůbec spolu bydlet?
Jo, můžem. Ale polož ten crafting. A udělej pec. Třeba, no dobré. Tu můžeme mít farmu. No třeba. No tak tu položím crafty. A udělej pec vedle toho. Pojď. Polož. Dej si modify na mě. No, Víš, jak se jmenuju? jo, KI 10P. já vím, jak se jmenuješ. Dobrá, už tam jdu. Maso se peče. Nech mi 3. No, super. Tu zatím vytěžím to uhlí. Dobré. Nebo udělej mi ještě kameny, krumpač a radši, no co? Aby to bylo rychlejší. Já nemám dřevo. Já ti hodím. Na? No, to mi stačí. Jsem vzal hodně, no. Se najím, mám hlad jak něco. No lepší by bylo, kdyby jsme skoro vůbec neumírali. No, je něco jako hardcore. Jo, dobré, No, tu máš krump. jo, dík. Hej, ale to je nějaká shotgun. Tu jsou pušky. Jo, to jsou zbraně na tomhle serveru. To. Promiňte, to jsme ani nevěděli, no. A to je jedno, to je dobré. Jo, a blbě se s tím kope. Fakt? Jo. To je, jak jsme hráli ten jeden server a to se jako přiblíží. Jo, já vím. Tak to je jedno. Vypadá to ústě, no. Hej, počkej, ale tak se podívej na to křemene, kdyby jsme zničili, jakože by tohle dali by tam sklo. Kurňa. Hele. Tam jak jsou jako to... Tyjo, to... A to vypadá docela dobře. Už mám 30 uhlí. Toto bude jako naše třeba. Tak já nechám Ale- surové maso. Místo tady téhle křemene může být takhle jako hlína, aby jsme... Chápeš, ne? Jo, asi ve druhém díle půjdeme na výpravu, že jo, někam do Rokliny, jestli najdeme. No třeba. Jo. Víš pro mě, nemáš nějakou hlínu? A já mám 5. Hodíš? Nebo to tu polož. No, já to vytěžím 5. Udělej 2 bedny. Z hlíny? Ne, ze dřeva. Aha. Ale potom myslím ze železného krumpače snad to už bude normální. Že? Mně ne, ale já nevím. Uvidíme, no. Kolik máš těch bloků křemenných? 32 a křemenný pilíř mám 9. Já 1. No, budeme mít asi 2 staky. Se jdu podívat, počkej, tak já už si tu ložím 7. Jo, já taky. 10, ano. Tak. Mě něco napadlo, čekaj. Já si dám nějaké práce. Si podívám, co tu jsou. Budu. Jo, horník. Aha. Jo, aha. Tak. Join horník. A můžeme být ještě víc, nebo? Nevím. Já budu asi stavitel. Ne, počkej, stavitel tu je. Jo, stavitel. Jmenuje Máš tu hlínu. join stavitel. You have joined the job stavitel. Ještě zkusím horník. Jo, ne. You can on the job. There are no slots. Už nemůžu, jenom
Mhm. Tak, okay, Jedu pro nějaké semínka. jo. Já mám kakaové boby a pšenici. Tak je zase, no, jungle strany. Jungle wood. Já mám zatím jedno semínko. Nice. Čekej chvilku, já budu offline chvíli, jo? Já na chvilku odejdu od počítače, potom se vrátím, jo? Tak já to stopnu. Jo, jo. Tak čekejte diváci, Kaj si potřebuje někam zajít zatím. Takže zdarte lidi, jsme tu zpátky a se mnou je to tady Kaj. No, Čau lidi. my jsme to, mi nešel mikrák, mám nový. Takže včera jsme to nemohli dotočit, tak to natočíme dneska. Teď už to bude tak 3 minutky a tak. Víc už ne asi. A jdeme na to. Kde jsi, Kaj? Já teď to těžím kobl. Jo, tak to. Máme málo. A tak budeme tady teda bydlet? Zatím můžem. Dobře, a třeba v příštím díle si postavíme nový. Mhm. Jo, jo. Dobré, já se Nebo možná půjdeme do toho dole. Ještě uvidíme. Já se najím a půjdu na nějaký lov, ale za chvíli to ukončíme. Kolik máš to? Asi za 3 minuty, co? Kolik máš peněz? Já mám, no nevím, já mám $30, já jsem ještě nestavil, já jsem stavitel a horník. No, Hej. horník ne, to podle mě jde jenom jedna práce. No, hej, ale místo toho horníka si dej kopač. Protože kopač jakože kopeš. Hlínu, já vím, no. A pak? Všechno možné. Já jsem si zrušil toho horníka. A ani už nevím, jak jsem to udělal. Já vím. Jak? To jmenuji bez mezera, ale já vím mezera horník. Dobré. Už budeme mít za chvíli hotovou tu plochu, jo? Ještě dva koby. Mm. Mm. Mhm. No tak vlk se bohužel nedá jíst. Ale máme v peci. Já jsem vypaloval dost jídla. Jo, ale hlavně, že v Česku byl jenom jeden steak. Ne, ale v peci. I v peci. Tak to jo, no. A jo, teďka si vemu Je tam takhle. Já mám docela dost jídla teď už sebe. My se asi s váma rozloučíme a budeme točit druhý díl, takže čau. Čau.